Davide, u dalšího reálně. Dneska jsme tady zpátky s dalšími levely od fanoušků. Zbývá nám tady posledních 5 levelů. Takže pojďme asi začít Just Levelem, který by měl být ten nejdružší, když se mi to moc nedařilo. Ale uvidíme. Jestli se dneska vyskylený a všechno půjde hladce jako po másle. Dobrá, tady se minule nějak umřel. Opatrně. Je vlastně v tomhle levelu nějaký duál, teďka si nejsem jistý. Ale okej, tohle už je nový bez, mám pocit, takže už bychom se pomalu mohli blížit ke konci. Nejsem si jistý, jestli je to už tady klidný, protože jsem absolutně zapomněl tenhle ten level. Takže pojďme asi na to. Aha, jo, je tady duál. Juj, na ten jsem zapomněl. Dobrá, tady nesmím umřít. 82. Fú, zase jsem klikal. Ale okej, to už dáme, tohle to je primitivní. Okej, teď si musím dát pozor. Tady by měl být ten dual, jestli se nepletu. Po něm nějaký ten robot. Ano, tady je drop. Tady už je to symetrické. To je easy. Aha, tady je jump orb. Tady máme čas. Ale Gamigas jako vždycky klikne. Moment, já bych si ještě, mám to skopírované, chtěl bych si nacvičit tady ten konec. Nejspíš asi začnu od toho duálu. Ano, tohle to je easy, tohle je prostě easy. Tady máme čas, juj, tady ani nemusím klikat, co já to dělám a tady to tak primitivní. Božinku, já už vážně nejsem normální. Tohle je tak primitivní, je tady vůbec něco na konci. Ne, to už je jedno z fajky dokonce, jak já tohle můžu pokazit. Dobrá, tady máme dua, já jsem zase zapomněl toho robota, jak on funguje. No, nevadí. Doufám, že na to přijdu, prostě někde nemám skákat, jestli si to dobře pamatuju. Tak už to, pojďme zničit tenhle level. Dobrá, tady máme takhle, tady máme taky orb, tady už to nemůžu pokazit. I když je to možné, protože jsem Gamigas, ale je to nepravděpodobné. Okej, máme to za sebou, tohle byl strašný odpad, prosím tě, už běž do toho menu, mě ta animace ani nezajímá. Hodíme to do levelu od fanoušků. Like takový devítkový insane. Okej, a pojďme už konečně dál. Zbývají nám tu 3 těžké levely. Pojďme tedy asi si dát mňau. Opět si dáme preview, tady to bylo s tím dlouhým intrem, ach bože. Tenhle duál vypadá i celkem zvladatelně, musím uznat. Okej. Já nevím o tomhle levelu. 15 pokusů na practice. Nevím, co si mám myslet o tomhle levelu. Jestli je easy nebo není easy. Má předpověď je, že se mi to moc nepovede. Ten duál. Dobrá, šipka. Ta nebyla nějak extra těžká. Dobrá, teď tu máme ten duál. Pamatuju já si vůbec, co tady mám dělat. 61, okej, tam vím, že mám jednoduše se soustředit na kostku a skákat. Okej. Tohle je jediná dobrá část toho levelu. Pojďme, ano, je to na skopírování výtečně, pojďme si zkusit trošku nacvičit ten duál. Okej, hoďme si sem. Start boss. Dobrá. Tady se jednoduše dropneme na ten orb, tady skáčeme, nechápu to, je to rychlé, ale skákání funguje, takže předpokládám, že to nebude nějaké extra těžké. Jak fungují tady ty dva orby? Proč nefungují? Okej, teď fungují, zajímavé, tady je to celkem easy, jestli to tak dobře chápu. Dobrá, okej, tam skočit. Easy. Dobrá, tady u těch orbů co nejdřív skočit.
OK, z tohohle mi umírají mozkové buňky, takže pojďme to jenom tak nějak, jakoby, aby jsme měli aspoň nějaký slušný 70%, jelikož mě tohle nebaví absolutně. Tohle je tak debilní část. OK, auto checkpoint vypneme. Takže jak to tady funguje? Aha, takže moment. Já to musím zmáčknout co nejdřív. Aha, už to chápu. Počkej, proč je, co se děje? Ale no tak proč je jedna z mých kostek neviditelná? OK, 66, to je takové celkem hezké číslo. OK, dáme tedy like, nabídkový insane, napíšeme OK. Nechci se mi vymýšlet nic originálního, to OK, co dál tady máme, aby jsme si tady neměli furt Tajvana, tak pojďme si dát Yazerplaye, GG akože Gamingas. Pojďme si dát Yazerplaye, stejně tohle nebude nějaké cool, takže OK. Lol, OK, 5%, pojďme si dát nějaký ten practice. Zajímavé. Probably by Yazerplaye. OK, to je celkem cool, ale pryč už takhle, ježiš. Zajímavé. OK, užij si to nějak, tenhle ten practice sestříhaný. Ohoho, je mi jasné, že tam na konci mě to zabije, ale pojďme to i tak zkusit. No, tak jsme umřeli tady, OK. Už to tady chápu. Nebo ne? A tak ne. Já nevím, co říct. Já jsem absolutně beze slov. S okamžitou platností získáváš zpátky korunu krále challengeu. Já vážně nevím, na čem si jel, ale tohle vážně, tohle není možné. S radostí ten level prohlášuji tím nejtěžším levelem od fanoušku, co jsme tady kdy měli. Gratuluji Yazerplaye, opět si to dokázal. OK. Nevím, co dělám se svým životem. S tímhle vysoce souhlasím. Yazerplaye. A tak tohle to je easy. To je nejjednodušší část levelu, protože já přesně vím, co tohle to má znamenat. Yazerplaye after a mental breakdown. Seo. Rainbow. Ojojoj, co pak je tady tohleto? Já už ani nevím, jestli tohleto má být součást levelu, já prostě nevím. Můj bože.
The End. A tady mě to na konci zabije, epické, mně mi to bylo, celé mi to bylo jasné. I když? Ne. A už to vidím, je tam orb. Thanks for playing level by player Gyotse for Gaming Us in Taiwan. Aha, je to je Gyuf level. Totally legit Gaming Us. Můj bože. OK, tohle bylo šílené, tohle bylo absolutně šílené. Dobrá, teďka dej mi, jestli mám korunu krále challengeu předat Gyovi nebo Yazreplayovi. Můžete si prosím nějak rozdělit. Pojďme se pokusit dát 6%. Tady někde je orb, a já ho nevidím. Kde je ten orb? Na jaké místo bychom tohle položili v démon listě? Nejsem si jistý. Kde je ten orb tady? Jak se na to vůbec stoupil na tohleto? Už to chápu, OK. Jste blázni, všichni jste blázni. Pojďme si dát třeba Bloodbath. Ten už není v top stovce. Ale pojďme si ho zkusit dát tak jako nějak na practice. Možná jsem ten level trošku přecenil, tohle to je pořád celkem těžké. Proč já náhle hraju Bloodbath v půlce levelu od fanoušků? Proč já to tu pořád hraju? Já bych měl dělat levely od fanoušků. Ale přeci jen musím si odpočinout u nějakého jednoduššího levelu. Dobrá, já už to tady přestanu hrát. Já už nemám chuť dneska nic hrát. Já z toho nemusím udělat. OK, ještě jste se nedočkali 59. dílu. Pořád nás ještě čekají dvě epizody. Než se otevře formulář, můžete za to sami. Já už to tady dneska opustím, jinak mě tady z toho hrábne. Oh, bože, OK, instantně dáváme démona. Rozdělte si korunu krále challengeů a nechte mě na pokoji. OK, tohle bylo šílené, já doufám, že jste si užili dnešní video. Uvidíme se u další videí, jak dlouho jsem to tady hrál. 93 minut, hodina a půl, krása, editování, čau. 31 seconds, auto sequence start.